Ahoj! Jmenuji se Cassandra Vlčí žena a vítám vás na mém druhém herním kanálu. Jak si možná někteří vzpomínají, na mém hlavním kanálu jsem nahrávala předtím herní videa. Tady jsou bohužel teďka samostatný. Ale, co když se k tomu vrátím? Ano, vrátím se k tomu. A co ode mě můžete čekat? Rekrum na VR-ku, anebo i Beat Saber. Poté na počítači třeba Repo. Makimi. Mám ho zabiť? Nie, na čo? Ale dá nám to mány. Kde mě uvidíte umírat, anebo Phasmophobie, kde mě taky uvidíte umírat, anebo budu mít ohlé záda, takže asi křupnou, nevím. Budou tady různý videa, které už možná znáte z mého prvního kanálu, anebo i které neznáte. Taky možná jste mě už viděli na jiných kanálech, ale tohle už bude něco jiného. Takže nezapomeňte se koukat.